Tak jak vnímáš to utkání? Tak myslím si, že jsme si zápas prohráli sami, jelikož v první třetině nás Olomouc hodně tlačila a my jsme se nemohli dostat za půlku, za to v druhé a třetí třetině si myslím, že jsme dávali velký pres a využívali jsme toho, ale Olomouc byla lepší, no, a nevyšlo to. Dobře, děkuji, ať se daří zítra s Ostravou. Díky.